Hello guys, vítejte u dalšího standu videa. Nejsou to ty smouky, které jsme si domlouvali na Discordu, protože... Ještě by the way, něco vám řeknu. Když joinete můj Discord, který je v popisku, tak budu dávat hlasování o tom, jaké video má víc zase příště, jo. Hlasovali jsme teda tentokrát o smouky, ale jelikož se mě ptáte do v DMkách na Discordu ohledně mých settings, tak jsem se rozhodl, že udělám jenom takové rychlejší video ohledně mých settings. Nic na tom není. Jedna věc, než začneme, najděte si vlastní settings. Když okopírujete něčí nebo přezmete něčí settings, tak nebudete tak dobrý třeba v té hře, jak byste chtěli, nebudete podávat takový výkony, protože někdo má větší sensku třeba a vy raději hrajete s menší. Tak a pojďme rovnou na to. Takže začnu prostě takovým tím povídáním, takhle co tady mám. Hraju hlavně s klasickým view modelem. Standard je na iPad příliš moc velký a nevidíte vůbec nic na tom. Jinak nepoužívám vůbec FPS counter, protože mám iPad 2019. Jo. iPad 2019. Tak mi to vždycky běží na 60 FPS, ať chcete nebo ne. Jo. Ve video settings mám tohle. Jak jsem říkal, běží mi to stále na 60 fps, akorát vám doporučuji si vypnout anti-aliasing a ten filtering. Proč? Protože na androidových devicech vám tady tohle vyprutí rozhodně vylepší FPSK a celkový výkon vašeho deviceu, abyste měli skutečně těch nejvíc FPS, co můžete vůbec zasáhnout. Pokud si potom pohrajete třeba jako s těma shaderama, texturama, modelama, efektama, tak taky budete mít daleko více FPS než normálně. Akorát myslím si, že za ten model details tak moc si jako nedávat úplně na very low, třeba na těch low, protože myslím si, že to pak budete mít daleko více rozpixelovaný, než byste třeba původně jako chtěli. Tak, ale většinou vás tak jako zajímalo hlavně jako controls, jakoby oddělení controls make settings. Tak, nejdřív začneme asi takhle, jako dejme tomu... hadem. Některý lidi si myslí, že dokonce hrajou na PC, což je blbost. Jo. Asi tady takhle zvýrazním takhle všechny ty tlačítka, co tady takhle mám. Tady mám takhle dole ten touchpad, takhle hnedky pod webkou. Webku asi jsem teďko někam mouvnul, to je jedno. Každopádně tady tohle jsou moje tlačítka. Přímo na iPadu. Jo. Nehraju na počítači, fakt nehraju na emulátoru. I když to občas vypadá, že bych asi na tom emulátoru hrát měl, protože jak mě to najde, ano, známe Skifu Fame, Skiferino, Imerino a úplně všecko, všecičko. Tak, jedeme dál, já se to jenom uložím. Tak, sensitivity. Vidíte správně, hraju s nejvyšší možnou senzitivitou, plus scope sensitivity mám jenom na 4 cca a akceleraci na 0,5. No, jak vypadá moje senzitivita? No, uvidíte sami. Ukážu vám to. Jinak se doporučuji dávat rozhodně jump na button. Rozhodně ne, double tap. Joystick si dejte fixnutej. Protože co to znamená, že joystick je fixnutej? To znamená, že když budete se pohybovat v té moving zóně, takže ten joystick vám nebude skákat pokaždý, když se znovu dotknete té obrazovky. Prostě bude stále na jednom místě. A všichni by to měli používat. Třeba v Call of Duty to nepoužívá ten fixnutý joystick jako pár lidí. Hraje se jim asi s tím dobře, ale já vám teda rozhodně vám doporučuji ten fixnutý joystick. Fire button. Button only. Pokud hrajete dva prsty, tak si tam asi nechte i tu zónu plus jako button. Ale pokud hrajete 4 prsty na mobilu nebo na iPadu, rozhodně běžte po button only. Zruší se vám potom takhle ta shooting zóna přímo. Je to lepší. Trust me. Crosshair. Tohle je můj crosshair. Jestli chcete ho použít, tak klidně můžete. Já jsem se chtěl dát ještě jinačí, ale asi se budu držet tady tohle z toho mého crosshairu. Jinak menší crosshair tip, dejte si statický, ne dynamický.
bude se vám mířit daleko líp a budete moct daleko lépe mířit na hlavu a celkově na NMAK ve vzdálenější pozici. A jinak second grenade button nepotřebujete vůbec. Plus crouch mode. Nikdy ne na hold. Nikdy ne. Soundy ani není potřeba. Tak, nacházíme se momentálně v polygonu na tréninku. A jak vidíte, tady máte takhle slider se senzitivitou, jo. Jestli můžete takhle poupravit senzitivitu, vidíte, vůbec nic. Teď jako na mě to až moc malá senzitivita. Tak já pojedu až na... No takhle to neudělám bohužel, ale pojedu... Až se úplně na maximum, takhle na 5,0. Tak, jenom takhle vám ukážu, jak vypadá otočení s mojí senzitivitou na iPadu, jo. Teda si ho musím nějak přechytnout, pardon. Takhle jo. Zleva doprava. Tak ne, to bylo. To. Kudle. Jo, viděli jste to? Takhle vypadá moje senzitivita. Dokážu se v podstatě otočit jednou, dvakrát, dva a půlkrát přetažením prstu na celém iPadu. Samozřejmě tady ta senzitivita se na mobilu projeví úplně jinak a bude totálně insane, úplně totálně jako střeštěná, ale řekl bych, že pro iPady, pro takový ty fliky a takhle to určitě by se měla hrát, teda no. A nebo hrajte s menší senzitivitou, ale já prostě musím mít větší, no. Tak a jak poznáte, že máte dobrou senzitivitu? Tím, že budete takhle střílet do targetu a budete flipovat na ně přímo. A někdy prostě jste stali, dejme tomu, tady to je vaše první game. Prostě jste nezapli standoff, tak dejme tomu týden, kvůli práci. A tady to je vaše first game, tak don't judge me, prostě. Nejsem dobrý vůbec se flipování, tady to jsou easy targets, takže nemizej tak rychle, ale já si myslím, že tady to je docela solidní takhle jako jak na dálku, tak i na blízko. Nic extra. A toto jsou moje settings, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či komentář, joinujte můj Discord server, máte tam hlasování o všech na budoucích videích. A... Tím čest, boys, no.